Dneska otevřu 100 nových major samolepek, tak doufám, že budu mít štěstí a něco dobrýho padne. Pojďme na to. Jak jsem říkal, mám jich tady přesnou 100, mám je rozdělený vlastně do všech těch kategorií, které jsou teď dostupné. A popravdě nevím, jestli se mi ty samolepky úplně líbí. Co se mi docela zamlouvá, tak jsou tady tyhle ty holo efekty. Třeba Vitality, koukněte na to, jo, jak to vypadá. Třeba takový Navi. Každá tahle ta kapsle mě stojí 1 euro, takže nějakých 25 korun. Celkem za tenhle ten opening tím pádem zaplatím 100 euro, asi 2500. Pokud ještě nemáš odběr, děláme tady nejlepší content z Counter-Strike na CSK scéně, tak si ho tam nahoď. A jdeme pro to, aspoň nějakou zlatou, něco fajnovýho za začátku tohletoho majoru. Začínáme modrou, to vůbec nevadí, máme jich tady dalších 99. Hoď mi tam nějakou zlatou samolepku. Ideálně třeba nějakýho Imeho, Monesiho, prostě Donka zlatýho, kámo, něco takového. To bych moc chtěl. Spls. Hello Frozen, nice, minule nám nepadlo, slyším snad ani jednou. David Černianský, kdo nevíte, tak Frozen je Slovák. Pořád se divím, že to tak moc lidí neví, ale Frozen a jeho samolepky nejsou nikdy nic moc. Ale já tu tady budu asi dávat trošku na přeskáčku ty různý samolepky a různý bedny, který tady máme s těma samolepkama. Druhý Frozen, hele, nestěžuju si, ale doufám, že mi potom popadá Styko, až budeme v jeho kapsulce tady. A Styko říkal, že 20% z toho, co viděla na těch samolepkách, tak přispěje na charitu, což je podle mě moc hezký. Tu, kámo, prosím, dej mi něco dobrýho. Rain. Budou o ty samolepky soutěže? Ne, ale na mém Discordu pravidelně probíhají soutěže, tak se připoj na Discord v popisu videa nebo streamu, tak je odkaz. No a pokud nesleduješ tohleto video živě, pokud nesleduješ na streamu twitch.tv/straty.cs, let's go! Byl jsem oceněn za tohleto promo Holonexa, to se mi líbí, děkuji, krásná investiční samolepka. Kámo, face. Komu fandíš na majoru, když vypadli Apex? Já to schválně řeknu a vy mi řeknete, jak moc špatně jsem se tipnul. Než se tohleto video se stříhá, tak vy už budete vědět, jak na tom jsme. Už budete vědět dokonce, kdo vyhrál. Ale komu fandím? No tak fandím ještě Face samozřejmě, protože tam je Frozen. Fandím Mouse. Mouse jsou mi docela dost sympatiční, musím říct. Tudum. Proč jsou ty samolepky bílý? Bílých samolepek bylo hodně v minulosti, a i tady jich je dost. Třeba ty G2, nebo Spirit, nebo Complexity, to jsou všechno bílý samolepky. Da, papírová mouse, trash. Du. Škoda. Robs má hezkou samolepku, rozhodně hezčí než Magix. A to je aspoň ten glitter face, ale ty glitter jsou jako fakt dobrý. Ty glitter jsou teď podle mě lepší než holo. A stejně mi zatím padla jenom jedna holo a nepadne mi žádná glitter. No jo, vidíš, tak se mi to líbí. Jsem to řekl a mouse jako na zavolenou. A Frozy. O, jako Frozen je dobrý, ale radši bych měl tu holo, která byla hned vedle. Po takových zlatých a já bez tak nic nedostanu. To je prostě úplná klasika. Zákon schválnosti a Gaben, který mě nemá rád. Hele, tohle je dobrá samolepka. Srdíčko Sphinx. WTF. Jeď, pojď, please. Já vím, že to není tak zábavný, když mi padají pořád modrý, ale aspoň mi můžete dát modrý like, pokud se vám tohleto video líbí. Snažím se pro vás dělat fakt dobrý content. Pojďme na to. Nose open. Jedu. A teď pojď něco dobrýho. Nevadí, Fazeclan. Hele, já bych radši viděl trošku barevnější samolepky, než jenom červenou. Hlavně všechny loga jsou červený prostě. Čau Straty, kolik tě let? Je mi 19, kámo bráško. Virtus Pro a Complexity. Budou teďka dvě nový videa s mámou, brzo. Máte se na to těšit. A byly dosla nabombený. Vaše oblíbená série, kde máma hádá ceny skinu, tak přijde. Pro jídlo, jdu si pro toasty. Jay Legend. Legend je moje máma, že mi udělala na večeři toasty. Kámo, jsou totálně nabombený, extrémně dobrý, já jsem se teda do jednoho kousnul. To je tak dobrý, kámo. Omrzely tě staré skiny? Na stránce CSGO.net najdeš bedny s hezčími skiny a lepšími šancemi na drop než ve hře. Navíc přidali pravidelné soutěže, takže můžeš i něco vyhrát. Berou snad všechny platební metody a protože se blížíme ke 100k odběratelům, mám pro vás nový speciální kód 100k na 30% deposit bonus. Když ti něco padne, můžeš si zkusit skin vylepšit nebo dát battle proti ostatním hráčům. Odkaz je v popisku a nezapomeň na kód 100k.
ta Eternal Firebarba je fakt zajímavá. Četu dva prsty na sluchátka a pojďme. Totální tryhard opening. Mám dát nějaký quick opening? Du, Hunter. Fuj. Dáme quick open, jo? A... Ha! Spirit, Quick open. Boom! PGL, strašný kámo, katastrofa. Jedem, ho, quick open. Tam samý modrý, halo. Gold. Huxy. Sice takovejhle hvězdičkovaný, ale pořád je to jenom Huxy. Ne, můj spiritek, má duše. 22. kapsule je růžová nebo gold, trust me. OK, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Je dati, jak nemáš pravdu. Doufám ve tvém vlastním zájmu, že máš. Důležitě si musíme promluvit. Ban! Prostě jako ban! €8, kámo. Krásných 8 euro, takhle se mi to líbí. Jedeme dál. Toustíky mi ubývají mi i kapsle, ale padly nám nějaký zajímavý a já ještě věřím, že nám aspoň jedna zlatá za tohleto video padne. A jedeme bomby. Nebo taky ne. No a dobré. Kámo, Holox Antares. Oh! Zlatý donk, ty vole. Zlatý donk, tak blízko. Vyloženě mi tu projel jackpot, kámo. Ten zlatý donk, kámo. To tolik růžových tady projelo. Další ještě jedna. Oni to prostě bejtí šíleně. Chios. Stali na ty bedny, kde padá styko. Takže třeba tam padne nějaký styko a přispějeme tak nepřímo na charitu. Nevím, jestli jsem fanouškem tady těchhle samolepek. Napište mi do komentů, jestli se vám líbí tady ty nový samolepky, anebo ne. 10-korunovej team ends. No jako docela jo, vzhledem k tomu, jak tady hráli. Dej mi zlatou tuturu. Nic, kámo, prostě nic. Prostě nic, vůbec nic. Hlavně, že je tady Yuri na druhou. Musíš dát quick open na 7. kapsuli, to bude 100% pro gold, OK. Když to říkáš, tak to vyzkoušíme. No, Xan s otazníkem, to je taky cool samolepka mimochodem. Ale no, není to gold, takže smula. Ty vole, kdyby ten Shiro byl zlatý, tak by se to bralo jako dobrý, ale prostě je to paper, no. Nejhorší samolepka, já reálně nepochopím, proč mají organizátoři v těch bednách vlastní samolepky. Zlatýho donka, ne ty vole glitter Kixana. Zase tak lucky jsem při svých minulých openingsích nebyl, aby mi tady nemohlo nic padnout, takže... Smiluj se a dej mi zlatou, aspoň jednu, snacks je fajn. Snacks je dobrý. Ne. Dej mi červeno zlatou. Trash. Ujerx. Trash Acor. Apex. Aspoň fajn, aspoň sympatický tým, když už nic. A nevím. Teď jsem to docela feeloval, že tam padne něco dobrýho. A proč je to art s otazníkem? Proč je to kontejner v angličtině? Proč to není prostě case? Nepochopím, Valvo. Nic. Ha! Nic. Dvakrát Gamer Legion. Třetí quick open. Ha! Nevadí. Prosím. Já jsem asi zlobil, přátelé. Bohužel. A Gamer Legion. Woohoo! Glitter Gamer Legion. Vypadá trochu jak Esuba. Já nechápu, jak to Furia dělá, ale vždycky má Furia dobrý samolepky. Jakože vždycky. 10 euro! Nice, to se mi líbí. Dej mi aspoň podepsanou zlatou. GL, good luck. No, good luck bych potřeboval na další kapsule. Ty vole, to kolik jich tam projelo, kámo, tak jsem z toho, to jsem z toho jelen. G2 nebo GL? G2, rozhodně G2. Kašlu na to. Dej mi tu růžovou, vole! Bomby, ty vole, projel mi zlatý Cloud9. A projel mi dneska ten zlatý dong, hej. Jakože, ty vole, kdyby padl zlatý dong, kámo. Stejně jako minulý major mi padl zlatý Monesy, to by bylo něco. Ale, já doufám, já věřím, já...
pandím jako hrdý fanoušek sám sebe, dokoukávám video až do konce, takže ne, že to teď vypnete, sledujte až do konce, ať vidíte všechno, co mi padlo. Volvo. Mongols. Každý video se koukám tak třikrát, to je správně, tak to má být. Hlavně nesmíte zapomenout na like, na odběr a napsat komentář, jak se máte a jak se mají, jak se má vaše máma. Jedeme, jedeme, jedeme. Ryb. Duru, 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 duru. Vyloženě, zbývá posledních 14 kapsulí, dokoukali jste to až sem, teď už není důvod to vypnout, teď už to musíte dokoukat. Ještě na poslední moment to tady vyklačujem a padne tam nějaký zázrak. Tím jsem nemyslel Linvision samozřejmě, i když tady tahleta samolepka dle mého není vůbec špatná. Na úplně poslední kapsuli nám padne zlatá, nice, díky. Linvision totiž všichni nalepí a proto jich bude málo, zároveň to bude z téhleté kapsle, kterou nikdo nebude chtít. Linvision bude nakonec nejvíc profitabilní stickerka tohle majoru. Please, please, please. Travis. Travis Scott, no. I see. Oh, oh, Linvision opět. Co to je? Zakr. Salazar. Forester. Předposlední quick open? OK, předposlední můžeme dát quick open. Jste to vy. Počtuj! Yes! Yes! Škoda, že po Kauezovi neštěkne ani pes a že tohle to je první a poslední major, na který se tady pan Kauez podíval, no. Předposlední kapsle quick open, přátelé, a bum! Lato! Všichni, kteří věří, že na konci, na poslední kapsulku padne červená, ať napíšou jedničku do chatu. A kdo si myslí, že ne, ať napíše dvojku. OK. Prosím, teď nebo nikdy, poslední kapsule a je to pain.